Takže čau lidi, tady Titanik TV, jenom vám chci v tomto videu říct, že budu spolupracovat, že už máme vlastně studio. Nechci tam vidět jenom pusa. Co? Nechci tam vidět jenom pusa. Teď? Hej. Dobrý. Tak Kubo, co kdybys to takhle držel? Teď už to takhle můžeš držet, protože já mám takový mod, takový režim na telefonu, že to můžu mít takhle a nemusím natáčet. 9000. Budu spolupracovat s Kyselní Čechy. Jo, to je pravda. Můžeme spolupracovat i s někými jinými firmami, jenom mi to musíte zařídit vy sami a když tak to oznámte tím firmám, že je mi 9 let, ostatním z našeho klubu je 8, 9, 10, 11, 13, 18. Ten až ti dá prachy, tak ti bude chtít zastřelit. No, takže lidi, Kubo, je mi tam vidět aspoň obličej? Kubo, je mi tam vidět obličej? Kubo, Jo. je mi tam vidět obličej? Jo. Takže lidi, A co už někam na... ještě teď budu stříhat. Jsi jistý. Kolik je hodin? No, budu stříhat, musím se naučit na zítřek, protože jsem měl 2 dny nemoc, takže jsem ani nenatáčel. No vlastně dneska jsem měl taky nemoc, celý den mě bolí hlava. A jsem strašně uspalý. Proč točíš? A ještě mě pálí oči z toho, jak na mě září to světlo. Protože já mám blesk Ačkovej a pak mám normální blesk a bez blesku. Bez blesku nechci natáčet, protože by mi překáželo tohle světlo. A možná i tamto světlo. Když to neuvidíte, uvidíte jen mě, protože jsem aspoň za tím světlem. Brácha teď ještě hraje. A já hodím vám celý mý party a našeho klubu vám hodím odběry. Tak já vám teď řeknu, komu je máte dávat. Melonkovi 251, pak je dávejte Lukáš Blacký hry, Ládí Stevie Vrkočovsky, pak je dávejte Pavlovi Majeru, Petře Kondráčový, Simoně Karečkový, Kateřině Nečekalový, mě, bráchovi, brácha se jmenuje Jacob R 250, 55. aha, 55, já už na něho prostě nekoukám tak moc. Teď budeme ještě natáčet na bráchovo kanál GTAčko. Teď. No, tak až dotočím tohle video a sestřihám a dám ho publikovat. Si debilku. No, prostě se s váma loučím, dávejte hodně lajků a hlavně vám děkuju, Dávejte aspoň jeden že tohle Dejte je... jeden like, to bude stačit. Ne, Už máme 10 milionů. prosím dejte aspoň na tomhle videu 50 lajků a my uděláme další díl. 2000 lajků. Kubo, tohle je první video, chápěš? Chápěš? Tak mluvím slovensky, no a co? A možná v nějakých videích budu mluvit slovensky, protože já s bráchou jsme napůl z Maďarska, napůl ze Slovenska a z Čech. Mýho táty Jakubovo předkové byli totiž z Maďarska, táta má i barvu maďarskou, vypadá jak cikan, ale není. Ale vlastně to i tak jde vidět, protože mluví slovensky, což cikáni taky a má stejnou pleť jako to a
jsem velmi rád, že jsem si mohl založit tenhle kanál v roce 2016. Asi, kdy jsem si ho zakládal? Asi 3.12.2016. Dneska je 6. A já jsem ho zakládal asi v neděli. No? V neděli tenhle týden. Ne, počkat. No, já vám dám prostě do popisu, kdy jsem si založil kanál, odběry vám tam dám. Odběry. A počkej, zapomněl jsem na někoho na odběrech. Brácha, Maunek. Kulich 23. Já už nechci tu skurvenou hlavu. Protože tomu hlavně dávajte lajky a odběry, protože ten má jen 2 odběratele, já sice mám 0 odběratelů, ale on už má svůj kanál rok, takže mu spíš dávejte, protože i mě hlavně dávejte a Verdict Vevo s námi spolupracuje, to jsem já na jiném kanále. Pak Clipper 1, to jsem ukončil, takže Clipper 1 TV Music. A možná, že brácha si bude vytvářet nový kanál, takže možná se koukněte i na brášku. To musí říct. A čau. Bim. Už tohle uvidíme. Takže čau lidi, ještě jedna prosbička. Jestli mi chcete dát doopravdy nějakou práci, tak prosím hlavně mě nefejkujte. Já chci doopravdy nějakou službu. Už spolupracuju i s Rockstarem, Bubble Tea. Kecám. Jen s Rockstarem a Kissing Čechy. A pak ještě s těma youtuberama. Pak spolupracuji ještě s Bartmanem 541, to vám taky dám. Ten už má asi 100 000 odběratelů, ten by nám mohl nějak to... natáčím ještě na svůj telefon Lenovo A356, asi no, 353. Já nevím, asi nějak takhle, je docela výkonný. A mám asi tak 82 aplikací a všechno to jede na svou paměť. Bráchovo telefon, brácha se nasral, když si chtěl stáhnout hru, protože mu tam nejde stáhnout vůbec nic. Jeho paměť telefonu je prostě úplně prázdná. A je dotykový i ten můj, což je asi jasný, protože na tlačítkovej nejde stáhnout to. I když to vím, že jde, ale zase to se nestahuje, to se kupuje. A možná, že se uvidíme zase u dalšího videa zítra. Dávejte lajky, odběry, klidně dislajky. A ahojda!